Krásný den, začíná Express Hradce Králové. Dnes se budeme věnovat především aktuálnímu stavu a uvolňování vládních opatření. Řekneme si proto, které obchody už jsou otevřené a taky něco o domácí výuce školáčků. Jsem ráda, že jste s námi. Podle aktuálního vládního plánu usednou žáci prvního stupně základních škol do lavic 25. května. Do té doby rodiče učí školáky doma. Učit děti doma se v mnohých případech ukázalo jako nelehký úkol. Magistrát proto vytvořil průzkum mezi rodiči, jak jsou s tímto domácím vzděláváním spokojeni. Přišlo nám 1800 odpovědí. Ty výsledky jsou docela zajímavé. Je vidět, že rodiče, pokud mají jedno dítě, tak to ještě jakž tak zvládají. Pokud u těch dětí mají více, tak jako to je velmi náročné pro ně. Průzkum zároveň ukázal, že spokojenost se v jednotlivých školách liší. Radnice proto zařízení, kde nepanuje spokojenost, kontaktuje a bude se snažit pro rodiče zajistit lepší podmínky. Máme to rozstříděno i podle tříd, takže jsme kontaktovali ředitele těchto škol, aby se trošičku zabývali tím, aby ty podmínky pro rodiče v tomto zlepšili nebo aby se tou situací zabývali. Vzdělávání je různé, některé školy více používají ty moderní technologie, některé jako používají maily a tak dále, takže je to náročné hodně i pro ty učitele. Kraj i město nabídli jakoby pomoc těmto školám, aby se více věnovali tomu online vzdělávání. Já doufám, že si z té krize vezmeme taky po naučení, že se školy i učitelé začnou zabývat tím, aby používali modernější elektronické způsoby komunikace, tak aby to bylo i pro ně, i pro ty samotné učitele příjemnější. Mezi učiteli a školami je často rozdíl právě v používání online metod, a to i přes pokročilou digitalizaci. Radnice věří, že tato krize pomůže školám se posunout víc do moderního online světa. Hradecká radnice ještě letos rozdělí 1 000 000 korun na podporu jazykového, matematického a digitálního vzdělávání dětí a mládeže. Informace k dotačnímu programu naleznete na webových stránkách města, stejně jako formulář žádosti, kterou můžete podat od 25. května do 16. června. Cílem je podpořit aktivity školských zařízení a dalších spolků. Infocentrum v Hradci Králové je otevřeno, musí se však dodržovat stanovené hygienické podmínky. A 11. května se otevřou i další kulturní a vzdělávací místa, jako jsou památky, turistická informační centra na Velkém náměstí a hlavním nádraží a taky městská knihovna. Vláda přistoupila k rychlejšímu uvolňování ochranných opatření a tak lidé mohli už v pondělí ráno vyrazit do obchodu nebo do posiloven. Vydali jsme se tam i my s kamerou. V rámci druhé vlny bylo umožněno otevřít obchody o velikosti až 2,5 tisíce metrů čtverečních, které mají vlastní vchod a jsou mimo obchodní centra. Pro naše zaměstnance týká se to nošení roušek, nošení rukavic, dezinfekce vlastně prostorů, na kterých pracujeme. Dále pro zákazníky, když přijdou do prodejny, je pro ně povinnost nebo měli by si vydezinfikovat ruce, mají to k dispozici vlastně tady na kraji naší prodejny a dodržovat nějaký odstupy, na což jsou už lidi zvyklí. Dále se otevřely autoškoly, zoologické zahrady s venkovním výběhem, knihovny, posilovny a fitness centra. Jaké jsou požadavky kvůli omezení koronaviru, tak na to jsme se přišli podívat do jednoho z fitness center. Máme všude rozmístěné dezinfekční prostředky, po každém stanovišti se musí identifikovat. Na recepci vlastně dezinfikace rukou hned při příchodu, při odchodu, cvičení v roušce. Nesmí se používat sprchy šatny, udržovat rozestupy. Například knihovny v Hradci Králové otevřou z důvodu přecházení na nový knihovní systém až 11. května. A touto věřím, že pozitivní zprávou už se s vámi, milí diváci, rozloučím. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Těším se na viděnou.